Ahoj Mlsouni, dneska mám pro vás recept na skvělé jídlo, kuřecí kousky na kmínu. Do hrnce dáme 50 ml oleje nebo sádla, necháme pořádně rozehřát a přidáme 100 g na jemno nakrájené cibulky. Jakmile cibulka zesklovatí, přidáme 400 g kuřecích prsou nakrájené na malé kousky a necháme zatáhnout. Jakmile je maso zatažené, přidáme jednu vrchovatou lžičku mletého kmínu a jednu lžičku soli. Do připraveného základu dáme 2 vrchovaté lžičky hladké mouky a minutku restujeme. Zalijeme 1 litrem kuřecího vývaru a přidáme 200 g na kousičky nakrájených šampionů. Vše důkladně promícháme. Nakonec přidáme 200 ml smetany, která má alespoň 30%, a necháme 30 minut vařit. Receptu se skvěle hodí těstoviny, rýže, brambory, ale i hranolky. Je to jen na vás. Já vám přeji dobrou chuť. Pokud se vám recept líbil, budu rád, když mi dáte odběr, like nebo budete video sdílet.